Pozdrav vás, pánovi kluci sakramentský. Jenom na chvilku jsem si odskočil. Zavřeli mi šéfa, zešílen. Rozřezal anděli chráněný památkovým úřadem. Očák. Co je? Musíme být teďka na sebe všichni strašně moc hodný, dětku. Budeme zavírat naši sběrnu. Bude tam místo ní šantán, nebo se tam bude vykupovat zlomkový zlato? Šéfa vám zavřeli. A nebude zrovna tak zavřený, jako jste o mě řekl, že jsem v jiném stavu? Dámo, jak bych mohl? A když tak já jsem nebyl pochopený. Já bych to přece nikdy neřekl. No, myslel jsem jenom duchovně, že jste těhotná. Jo, jo, jo. Řekte to o mě moc vošklivě. Že je březí. A božičku, to je Milka. Určitě jsem neřekl, že je březí. A když tak jenom myšlenkama, krásná dámo, a taky pro vaše ušlechtilé myšlenky, jsem vám přinesl ušlechtilou potravu. Tak co si dáme, Milánku? Nechám to na vás dám. Bermudeček? Třeba. A jsou ty románky zamilovaný? Sama vášeň. Jak Magdin osud, tak zlomený pouta. Ale pro vás je tam kabinetní kousek. Baronova touha. Já to do večera nevydržím, Milánku. Vypravujte mi to v kostce, jo? Byla klidná, tichá, krásná noc. Vilma otevřela dveře na terasu a zvolala: pane baróne! No a potom řekla: pane baróne, tato slova se na vás nesluší. Pomněte na svůj stav. Jste ženat a já jen počestná dívčina. A víte co, Milánku? Já vám dám dneska v oběd. Pán baron ale poklekl a povídá: Vilmo, láska s tí neubírá, ba naopak. A potom vyšla paní baronka a vykřikla: Vilmo, vy přijímáte za noci návštěvy ženatých mužů a já vám tolik, tolik věřila. A jak to bylo dál, Milánku? Příšerný neštěstí. Až se to bojím říct. Jen mi nic nezapírejte. Už jsem pochovala celkem dva muže. No. Je na vás vidět hned, že jste dáma. A v poslední kapitole, dámo, zvolala paní baronka na umírající Vilmu. Vilmo, vy zapíráte. Vy jste se otrávila. A Vilma zašeptala: přísahám, mám tu jen dvě kočky a třetí to byl kocour a ten se šel včera utopit do Vltavy a já jsem... Uklidněte se, pane šéf, ale to víte. Dostali jsme hlášku, že tady zešíleli kocouři. Nesmíte mít 12 kocourů, na to je předpis. Pozor, pojďte mi to tady podepsat. To všechno ten náš Hanťa. Ten už taky vykládal, že prej jsem podlejval živýho kocoura do sádry, balil jsem ho do studeného, lil mu do ucha baldriánový kapky a kocour zešílel a nakonec pokousal 30 dětí v družině. Jsem si nepodvěděl. Kotičky! Ale raději byste s ním měl přijít k nám. S Hanťou? Ne, s tím kocourem. Obklady mu stejně nepomůžou, a my ho bezbolestně utratíme. Šmik a je to. Šéfe, dejte jí napít, nebo vám lekne. Co jsem komu udělal? Pozdrav vás, Bůh, sešívaný! Tak co pak dělal Otoušek? Pepíček! Pepíček je to! Ještě jsem ho nenašla. Yeah.
Šéfe, za půl roku budu moct stavět chatu. Jo. A pak tady mám ještě jedny prýma propálený dvířka od kamen. Pracuji 2 kiloboji. Já schod ty cihly proplatil jako papír. Proboha, zastav ten pres. Říkal jste něco? Ty kriminálníku. Maminko! Ve sklepě vám lísujou Pepička. Helejce, a mohu být tebe kobereček. Nebreč, tady ho máte, matko. Čiče moje, vidíš to, vidíš. A proč jsi mi vzal ze stolu tu bilanci? Proč? Trdlo! Tak slyšíš? A teď ti budeš hledat, i kdybys měl přebírat papírek za papírkem. A nebreč, nemáš proč. O sole mio. Tram, tam, taram. Prurup, tjararam. Socha poráží nudu a pokusy o sebevraždu. Jo, Hanťo, zdorovat náporu věčnosti, to se dá jen opravdickým tvořením. Člověk musí být plničkej plodivýho ticha a tvořivýho klidu. Tak, to potom končí filozofie vepřová, knedlík a zelí. Takových lidí, kterým je odepřená rozkoš z pravýho tvoření, těch je mi líto. Takový jedinec, kamaráde, kdyby se zamyslel sám nad sebou, ten by zaplakal nad svým temným osudem. Vlastně, Hanťo, je mi tě taky líto, že jsi byl ošizenej o takovou rozkoš, o takový štěstí. Ty seš pořád jen plnej randálu, a provokace. No, a to je špatná, nedostatečná obrana proti tomu silnému náporu nekonečna. Víš? Husa, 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 husa. Dupte, páni, poslední příležitost! 3 rány, 1 koruna! Každej si bude celit!